Servus lidi, tady je Eldren. A s ním je tady velice ospalý Deluš. No, oba dva jsme nějak jaksi ospalí, ale... To nás nezastaví od toho, abychom se dozvěděli osud naší rasy, našich omny, mláti husů, onem omny mláti, rozumím, kteří už dospěli do vysoké stupně vývoje a... Chystají se dosáhnout ke hvězdám. Ano. Tak, ale jelikož jsme to minule vypadali tak krásně, tak nám to pustilo automatický tutoriál za tu vesmírnou loď, kterou jsme vyrobili, našeho Kraken. A jaksi jsme už museli být, jakože plný ten výcvik a ukládat se to dá jenom takhle v mezihvězdném prostoru. Takže jenom bych to nějak předvedl, tak... Máme... To taky nejde, to se řekl na domu. Aha. Máme takové řada laser. Neboli to jsou ty lasery, které jsme si tam připevnili. Jakože. Yeah. To se to ani nelíbí. Tak. A vyletím hnedka nahoru. Máme nějaký úkol na planetu Serin. Vypadá docela dobře takhle, no to je tam voda. No to ano. Moc začíná něco ukazovat. Co to mohlo být? Má to raketka. Tak si myslím, že to bude raketka. Taky života. Temnou mapu, počkat, byl vpuštěný telefon. Na palubu. O, mám něco navíc. Myslím, že to je jídlo. Já doufám, že to je jídlo. Třeba jídlo. Naš loď vypadá velice dobře. Máme menší protonová děla. To je asi život nikdy nebude. I super se tam dostali. Tak, probíjem se. Zkuste pokuste svůj nižší vlastnou. No, už bychom měli tak vyvinutou techniku, už jsme mohli dostat ideál. Víš co, to je v podstatě přímo první testovací letu. No. Přímo a už jdeme na další planetu. Jajno. A další vodní planeta. Tady bude bezpohra se všechno. Tak jasně, co máme. No, pozůstat po městu. Myslím, že před námi ční nějaké velké dobrodružství. Ano, ale už vím, co to je. Tohle je město těch, kteří byli ztroskotaní. Co se tam ztroskotali? Určitě. To je jejich město. Ano, nebo je to mě. Mám zde nějaké společní. Ticho se spole, narování, nezvení se. Vybrž, vybrž. Ta? Vymluvíme se Žišem. Ano. Všichni hrubeší narušitelé budou v Týčíně. Já jsem se teda při hrubeší. Tak si hrubeší 999. Všichni hrubeší hrubeší budou v Týčíně. Někdo si myslí, že jsme hrubeši. O, vysvětlit je. Málo. Můžeme.
Říkali jste něco? Naše rasa opět triumfovala. Takže pokud budete mít někdy v životě nějaký problém, dá se vyřešit tím, že použijete co nejvíc zbraní. Ano, což naše rasa tím velice dobře dělá. Ano. Tak, kory. To ještě, to je 10 proklike správné možnosti a... To je ještě jedna věc. A opravíme... Obchod. Tam je to super balíček, to je hodně drahý. Tohle pak prodáme někomu jinému a... koření. Máme kolonizovat. Tak, jenom, že jak to znám, tak můžu najít jakoukoliv jinou. Lepší. No vidíš, už právě tady někoho vidíme. A městská fáze už to je, ten problém. To by se bude vždycky ta městská fáze, ne? Vesmír jako základní. Městská nebo vesmírná? To tady bude tady městská. Můžeme jít hudy. Ty teď vlastně bojují o koření. Tohle ta planeta bude asi zabraná tou městskou fází, takže to bych asi neřešil. Budou mít asi nové sousedy. Takže ono je, čím větší téčko, tím je to lepší. Když obsadíš téčko, to je trojku, tak je to lepší než... než té nula. Což tady potom bych chtěl, aby si kolonizoval té nulu. Ale není to úkolem kolonizovat všechno tuhle planetu. Že nějak pokolí bych našel nějakou... plus. Nějakou hezčí a lepší. A na jiný koření, ať mám lišku pestivost. Tady něco nám to ukazuje. Co myslíš, že to bude? Nevím, co by to tam mohlo být. Neobvyklé výzkumat. Máme radar, tento věc. Možná to bude něco, co můžeme zničit. Nebo získat vlastnost. Zajímavý objekt. Aha, takže takovýhle věcičky. To je. No. Nějaká tlapa nějakého vzácného. Omny. To jsou naši předci možná ve směru. Škrapka, co je to? Vystávali jsme. Ale životu máme test. Životu máme test. Kurse. Signalizuje. Myslíš, že v naší lodi jsou naše vozidla? To nevím. Ale určitě ano. Jak známe náš národ. Tak to minimálně nějakou průzkumnou verzi můžu mít, že jo? Ano, nějakou další verzi. Já nechci tady už. Jsou naši kolony, nevím. Asi se tady toho si hod budu muset položit kam. Tu planetu budu muset. Je to vypadá hnusně, ta planeta. Nezapneme to ukládat. Ano, musíme to ukládat, protože opět... Cára se na nás zlobí. Pilek, piráti. Připravte se na věc. Oh, oh. Šílení experti přes mě zbraně. Já tady to asi nejde. Naši specialisté se o to postarali. Mm-hmm. Rozložili jsme je na atomy. No. A dokonce i ty atomy jsme zničili. No, to je jednička. Že bychom ne. Vypadá. Je tam červený koření. Je to taková planeta, je takový Mustafar. Asi... No, není to Mustafar.
Je to prostě divoká planeta, ideální pro naší kolonii. A kam to střelíme? Aby to střelil někam. I k vodě. To ono tak, jak si ono to nemá podivnou vodu. To není voda možná, to. No je to voda, to má i tam. To střelil jsem, tak to mají hodně koření u sebe. Je. Ale to jedno koření taky. Aha, to jedno přijde, nevadí. To je malý, takže... A máme kolonii. V té jedničkové planetě, úkol splněný. Naše radnice. Naše civilisté. Ale to draku. Tak proč? Potom, že to je na jiné planetě. Dobrá, takže se to jmenovalo Holmes. Stan Valis. Stan hlavně Valisnice. Když jsme měli příjmy, víš co? Jo. Já, jsem mi vzal vybrat. Tak si vybrat. Bolecký. To se mi líbí. Je to bílenka. Tak ale říkám si, že tu máme tyhle ty věny. No jo, to už nepoužíváme kouky, používáme spíš jaký laser. Jo. Jak to zkombinovat, aby jsme měli větší příjmy. Větší radost. A ještě jednou výrobní linku, když to je první výrobní linka ve vesmíru. Tak, ano, máme to dále vůbec prachy. Snad to bude stát za to. 36 koření za hodinu. Pomůžeme to do kolony. Na kolony je třeba nový začátek. Ach, jich to uvěděl. Počkej, co jsem pustil? Co jsem udělal jak? Tak, monok máme a... Můžu si to něco pochvalit, to je znak, že by. Minice, mini auto. Má se na život. Tady mám pocit. Teď bych si ještě musel navrhnout ty vozidlo, co? Co to, to je nějaké jiné vozidlo? To je nějaké ošklivé vozidlo, jak si náš. Vím, že se jmenovalo. Omni. Omnipole. Hned nějaký postav. Postav 3, ať můžu zabrat rychle to. Nemůžeš, to oni dělají sami. Jo, oni dělají sami. Tady vlastně už se to nemusí zabírat, protože jo, už jenom přijede. To už je celá sever, planeta, jakože. Už je naše celá planeta. Tak, s tím můžu tady zkusit něco. Ty jsou drahý. Musím... Tak je to kolonie, že ona musí být, má malé příjmy, tak proto musí nás... Musí něco udělat. No, chce nás kasírovat. Jo, super. Jdeme hledat mimo zemštěny. Půjdeme ničit. Já bych si udělal, jedny spojence bych si udělal. Dobře. Tak počkej, někde tady byl ten mini ten. Protonová střela, my máme mini protonovou střelu. To se asi prodává. Koření bychom mohli prodat tomu jinému národu. Víš, že to je první koření. Víš, je tady prolítla od naší kolonie, naše stíhačka. No, jakože to on. Jakože tam je nějaká logistika. Tak, já se to teda ještě uložím. Tak. Něco jsme nalezli. Je tam nějaké imperium. Imperium a zároveň signál. Oh. Drakero a hlavnice byla správná živá minulý země, kde byl drasa. Tak. Máme nějakého vyslance. Takže... Počkat. No. Učeš se, prosím. Po nás útočej. Neutočí. Útočej, střílej do nás. Třeba to... Třeba nemá tě už přicházíme v míru. Mám tohle. Jsme ne, ne, ne. Národ. Mohli bychom, ale oni jsou na nás naštvaný.
Co má na spavě? A už po nás střílí jejich loď. Právě proto bych to chtěl trošku... Znič to. Jsme na nic podůfli. Aha, no tak to jsou šílenci, který... Dino. Dej pozor, aby neměl nějaké protiletadlové kanony. Jenom stovka. Tak je to asi... Já nevím, my jsme křížník, tam to jsou třeba stíhačky. Takže tady ten už má 200. To je ta stíhačka tohle. Chybou? Myslím, že ne. Já to nevidím. Nějaká vůbec. Co už to? Tu si vypůjčím mezi planety. O, další nějaký ten. Ten artefakt, který potom můžeme dát ve svědomosti planety za mnoho peněz. To je jenom ale kolonie. My jsme se nesetkali ještě s tím, se zbytkem Imperii. Protože jsme se kolegové. Ten už má 300 životů. Už máš skoro polovinu životu, takže bych radši nevím. Tak si to nechal. No, OK. Získat lepší, získat rychlejší loď. Nestav se, počkej, já ho přeji, až jsem mu přelítnul. Jo, ne. Tady, tady. Já jsem lepší, teda opravdu. Já ti říkal, že máš jít pryč. Tak kdo z koho, co? Mě to bylo tady. Minibomba! Čekaj, no. Tak, a už jsme hnedka si navodili výborné vztahy. Pamatuješ si na ten moment, když jsi říkal, že bychom chtěli... Ani to bude nějaký štít, hele. A já bych se opravil, no. Myslíš, že taky hodně opravy. A trošku větší sousedí. Počkej, Trošku větší sousedí. A docela to vypadá, že zasahujeme do nich. My máme blízko tu jejich kolonie, že jo? Teda naši kolonie. Máme blízko jejich, nebo rovnou jejich teritoria. Uf, tak to máme. A prodej tam tu věc, ano. Ola, lola. Tak mám 7 koření, co s ním uděláme? Teď by to chtěl nějaké spojence. Nějaký vrtulou. Asi ten boj bol, že? Další nepřátelé. Tohle vypadá přátelštěž. Tohle vypadá, že ty nás mít rádi vtipovali. Nějaká rada, vítejte. Konečně někdo přívětivý. A už jsem, hele? Tyhle si jsme měli asi najít Atlanty ani nenacházet. Počkej, podívej, co to je. Náš pomlý mlátý úst je hezčí, má lepší náramníky. To teda ano. Ale to dívá stejné kalhoty. Ale má je na těle. My máme místo trička, oni mají kalhoty, my máme tričko. Přicházíme v míru. Já to můžu nějaké věci s nima obchodovat. Levnější komunalizační balíček. Takže já bych si udělal jednoduchou věc. Tak a jdeme vyobchodovat jejich soustavu. Takže prostě oni byli stvořeni, ale za chvilku. Zruši. Tak. Omylem.
Omylám přesně. Takže vidíš obchodní cesta. To jsou svoje chubočky, takže to se snuží se. Jo, až moc živá. Uvědomuješ si, že náš domovský svět je v teritoriu našich nepřátel? Nebo aspoň se to zdá, že je v tom teritoriu. No, když se podíváš. Tak je na hranici. Když přelítneš a nevíš, jestli... Jak je to v té bublině, že jo? Ale když se podíváš, tak ona zmizí. Aha. Jo, to jsme chtěli způsobě obchodovat to koření. Mhm. To jsem úplně zapomněl. Ale ono jako když to tak jako nějak oddálím, tak jako je tu docela dost co dělat, pokud chcete mít mocné impérium, které ovládá celý svět. Vlastně ne svět, víc než svět. Celou galaxii. Když vám to stačit nebude, tak můžete si zaletět ještě jiné. Jednou právě obchod, tak 5000. To je dobrý. Když máme tři, já myslím 7. Oh. No, no, no. Si koupíme, no. Vlastně jo. Mám víc kolonii. Ty jsi vydělává. Tak. Si zkusím podívat se. T0. Protože musíme si dělat nové kolonie, jelikož tam ten příklad vypadá docela mocně a radši bych si dělal takovou. D1, tu zabereme a tam tu pak rozkoumáme. Červená, já nevím proč, ale... Některé planety, které jsou na tom... Ale je tady žluté koření. Tak budu mít pestrost a mám pocit, že... Exotické vybavení. Exotické vybavení je dražší, úplně. Pustý, to chci tak. Já taky. Generátor sucha, generátor atmosféry. O, počkat. Nová hodnost. O titul velitel. Super. Končí nám energie, měli jsme se vrátit. Jo, takže tady není asi vhodná... Nejsou tady vhodné podmínky, měli jsme si dát rostliny. Ty nějaký mám nám. Ty živočichy. Co to je jednoho masožravce? Aha. Díložravce, tak... A radši to ulož. Jo. Takže trošku bych letěl na naší planetu a pár masožravců výhledovců bych si tam ukradl. Propůjčil skrze meziplanetární akt. Ano. Což je vesmírné synonymum pro krádež. Ano. A další zase nějaká vesmírná... Jo. Základní nosní. Větší inventář. Tak, já bych si letěl podívat na naše kolonie. To je vlastně kde tady, ne? No, tady. Tady to je. To už je v jejich zóně. A nám to vydělává. A je super, že to letá. Tak to chcem, naše rozšiřovat impérium. Rozkoumávat, ne? Asi já mám rozkoumávat, to jsme. Artefakty, to je velká, já se vypořádala. Víš, 225, a jinak bychom to mohli prodat. Tak co si koupíme? Můžeme si koupit. Nebudeme šetřit. A vy to je minimum. Nebo autopalba, budeme moct střílet ve vesmíru mezi těma planetama.
automaticky to střílí po těch lodích, co jdou po tobě. To bychom si mohli koupit. To je užitečné, je to docela levný. Takže si dovolit ještě minitap, nebo... Nějaký důkody. Co chceš? Můžem větší tohle, nebo další kolony začne další generátory schopná. Já bych dělal toto, minitap, taky, ano. Ten vypadá zajímavý. Tak. Energetický balíček. To je dobrý. Tak, pak máme co? Tady je jakový sklonec. Líbila se ti tato lesa planeta, ale taková... Je to monotónní, víš co? Pořád máme červené planety, tak tohle to bychom mohli vybarvit. Sice, že nemáme úplně světovou barvu, kterou bychom chtěl, ale... Tak... On prostě je... Uvidíme, co se stane. Taky je to, jo. Aha, to prostě vystřelí do atmosféry a atmosféra se spacuje. Co se stane? Doufám, že to bude fungovat. Může to trochu trvá, než se to stane. Nebo vylíhneme. Ano, co zbarví. To je takové jinší, že jo? Nebo ne, to je ve stínu. To je bylo ve stínu. Tak třeba to bude za chvíli. Třeba to bude za chvíli. Já bych si zatím skočil pro ty živočichy na naši hlavní planetu. Tam je přebytek, jsou mezi nimi souboje. Aha. Jako bez líčící se nedají použít. Já nevím, jakože nikdy jsme ho získali. Třeba se vygenerovalo samo. Tak, to bychom ale měli trošku jako zjistit. My máme bíložravce sebou. Hromada bíložravce. A potřebujeme ještě. Masožravé rasy. Naši roboti jsou báječní. Oni by to taky dobalo. To skenuješ prostě, nebo on si... Já vím, já to skenuju, ale... Takže jsem pokrok našeho zvizovaného nebo to je... Asi budeme muset platit nějaké pokuty. Žravec. To je ten. Náš nevyvinutý soused. Jsou ti, co se nedostali do žádné fáze. Když to jsou prostě normální zvířata. A nebo jsou na procházce. Může část, no spíše za všech žravec, jak by to bylo napsané něco jako civilizovaný zvířat. Co myslíš, všech žravec se počítá jako masový žravec, ne? Já si myslím, že ne. Já jsem vůči této lokalce velmi pesimistický. Ještě si jich pár ukradneme někam hodně pekne. Můžeme ukrást civilistu, já ti to ukážu, sice že ho zabiju, ale... To je trošku víc moc, vidíš? Rozdíl. Rozumný, přežravý. U mě mlátí už rozumný, rozumí. Tohle to bylo. První vražda. Udaj. A dva, ty trysky jsou báječní, co? Tak ty vlny, ty kroužky jsme tam nějak nelíbili. Jsou ty, ty jsou zvláštní. To vozidlo bylo již oblivé. Čeře. Tuhle planetu můžeme sfialovět. Lexus, to je kde ale? To, že zjistíš. Já si myslím, že to je ta kolonie. Kde je ta? Já. Začal. Jo, autopalbu můžeme taky vypnout, když si chcem dělat vztahy. Máme auto, máme minitap. My zkoušíme ho hned. Mhm.
Jdeme na pomoc. Teda jako musím říct, že ten ministr je tak OP, že... To jsou dino. To jsou ti, které jsme naštvali. Sebrali. Mohli nám to sebrat, kdyby jsme nepřišli. Kdyby jsme to nebyli my. Aspoň nám to mohli dát teda zadarmo. Mohli by dát teda zadarmo. Ohoho. To je ale balík. A mohli by nám dát teda slevu ke všemu. No, slevu by nám dál mohli. Já myslím teda, že je to ještě zbytečný. Vyhodíme, nebo? Celou dobu jsme chtěli získat, vlastně máme tím. My tam můžeme rovnou hodit, jo? Mhm. Ono vlastně ta vesmírná fáze je už nekonečná, když se to veme. To je pravda. Tak. Dobře, se. Jo. No to je prostě naše... A ono, když si to podaří, přidělat tam tu věc. Terraformaci. Znáš, že tady zase bude. Tak by mělo být úspěšně udělaná terraformace. Když se podíváš, když budu někde tady lítat, trošku to umíme, tak tady budou jiný druhý už vidět. Takže oni se jakože rozmnožejí a velmi rychle, nebo když se sem příště vrátíme, tak budou po celé planetě vyvíře. Takže máme té jedničku, což znamená, že bychom už mohli zrušit. Jo, se to zrušilo. Už tam není taková ta... Taková ta umělá atmosféra. Ano. Aby nám to se přinášelo. To je barák. Ale nějakou zábavu, že? Aby z toho nebyl smutný. To stačí. Myslím si, že nemusíme odradit zase všechny. Všechny sporáče. Všechny naše sporáče, co jsme si naspořili. Stopuješ ty? Ne. Ale tak na kuchu. Takže máme nepřátelský impérium. Co to je? To je za kuchu. Tak naše obchodní cesta se zdá, že bude, že je úspěšná. Pomalinkou ho odkupujeme. Zůstavu. Kurové teda zbarvení. To bude možná... Otestujeme na tohle. To tady můžeme. To jsou naše sponce. No to jsou nějaký jednotý imperium. Tak ale... Zbarvit tím to můžu. To není zbraní. Doufám. Třeba se navštěvám. Že chtěli červenou. Dobře, ale... Světle purpurovou. S chudíkama. Chudíkama. Proč se nic neděje? Teď se začíná něco dít. Nyní bude na červenou. Teď. Teď je to fialový. Případně purpurový. Jak nám to nefunguje. No. Takže, už víme, kde mají dále. Kolony.
nechám. Střílím do vás. Tak tady to určitě pokračuje. To je možná i hlavní planeta. Tady, ale já bych docela rád se vzal to domů opravdu. První ten. Chtěl mít další FTL skok. No mě by docela zajímalo, co se stane, když ti dojde energie. No. Doufám, že máš aspoň nějaký nouzový volání. A pak to máme našeho kolegu. A odkud jdem to? Koření. Třeba pěstujeme na naší lodi. Asi jo. To je jedna nezabraná. To je nula. Tak jdem sem. Další kolonii, ať máme nějaký naše... Kolegové, ty by měli mít skoro zadarmo, a hlavně nemáme vůbec prachy. My nemáme vůbec prachy. Teď už budeme mít. Tady, tak ty jsou hezky zvolený. To nevím, proč jsme si je přátelili. Ano. Jo, pořád jsem na nějakého znaky, to je hrozný. No, můžem spojence. Když je požádáme... To je něco jako smečka, tehdy v té... Jo, rád. Tak třeba vypadají retardovaně, ale třeba budou mít... Třeba umějí bojovat. Dobré bojové vlastnosti. A schopnosti hlavně teda. A jestli budu mít jeden kanon na lodi, tak já je duším. Buďte koření. A hlavně to růžová buzi planeta. Jaha, tady chybí velkou rostlinu, malou rostlinu. Pak teprve tak velká rostlina. Teď tam můžeš dát nějaké zvířátka. Máme jenom bílo zvířátce. Chudák se to poletí. Tak a teď nějakého predátora. Aby se nám nepřemnožil. Chudák bývila. A prostě to terraformové zbarvení nefunguje. Jak by mělo. Tak. 0,50. Tak já ještě tam skočím se beru nějaký náš druh. Tak si říkám, že... Že to musí být docela všechno, když tam potkávají naše omnivoty. Nějaký ty muzely a tak. Tak, máme sebou
čežravce, velkou rostlinu, malou rostlinu, střední, dřevec. Ideální. Minimálně na jednu planetu by nám to mělo vystačit. Ne, že ono stačí na tu jednu planetu jednoho... Jeden, z jednoho druhu jednu, jednu, příslušníka. Jednoho příslušníka týry. Jeho toho druhu týra jsem. Tam bude něco pospadat. Proč tam je furt růžová, ale planeta? Já chci modrou, červenou. Tak, a teď nám tady zbývá co dát. Tak. Nějakou kolonii nám lehára budou piráti. Oni nedají pokoj. Nedají si pokoj a nedají si pokoj. Mohl by se rozkliknout tady tu zprávu, prosím. No, já ji musím toho těte trknout docela. Dokonce a na země kostku točí. Naši jde na země kostku, takže tady jsme asi rychle skončili. Že pirátů je docela dost. Nejhorší je, že nám nejde opravu. Tak máme laser. Hledej cíl. Já ho nevidím. Já taky ne. A naše skenery taky ne. Kdyby nám něco mělo letět na stříc. Já nic nevidím. Teď se něco myhlo. Třeba to je hodně rychlá loď. Tak rychlá, že nevidíme. Co asi následky a odlíky? Vypadne, že jo. Třeba jenom chtěli pozdravit. Hola, Lona. Tak, to je lépe tentokrát konec, takže to byl poslední díl z série sporu. Tohle z toho vývinu našeho omnibuse, omnimlátivuse velkého. Až pak se vyvinu do omnimlátivuse rozumného. A nakonec to byl celý vesmír. Ano, tohle už nám jakože prostě všechno patří, že jo. No a potom do budoucna to bude patřit. Ano, máme jisté. Tak. Můžeme vám zaručit, že naši ti druhý, který budou pod naší diktaturou, se opravdu nebudou těšit na dobré, nebudou si jim blízkat na dobré časy, že? Ano. A tím pádem bychom se takhle rozloučili, takže nazdar. Ano, a pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, v případě odběr, tak. Takže my se s vámi loučíme a ahoj. Čau.